Ahoj, já vás vítám u dalšího tutoriálu. Dneska si ukážeme jednoduchý návod, jak z vašich fotografií udělat 3D efekt. Já bych rovnou na začátku chtěl říct, než ten efekt na tu fotku aplikujeme, že to pravděpodobně není ten 3D efekt, který když si nasadíte ty modro-červené brýle, že byste ten obrázek viděli jako nějak prostorově. Je to jenom takový jakože efekt na ukázku ve Photoshopu. Já mám dojem, že ty fotky pro brýle jsou dělané nějakým speciálním způsobem, což asi ve Photoshopu se nedá úplně nasimulovat. Abyste mě potom nenadávali v komentářích, co jsem vás to naučil. Tak, jakmile si ve Photoshopu otevřete fotku, já jsem si otevřel tuhle, tak si na ní takhle najedeme, aby byla označena, dáme CTRL-J, aby jsme udělali její kopii, dvakrát poklepeme na tu kopii a až se nám otevře tohle menu, tak tady je krytí výplně a hned pod tím jsou kanály RGB, tak vyškrtnete to R-ko, tady vlastně by se vám to mělo změnit na červenou barvu a dáte jenom OK. Teď dáte V jako výběr a zhruba, já nevím, 5x, 6x, 10x, kolikrát chcete, kliknete na směrové klávesnici doprava, aby se vám jakoby ta fotka posunula. Jo, vlastně už jste si mohli všimnout, že se nám tady udělal ten efekt. To znamená, že tady vlastně máme tu modrou, tady máme červenou a už to vypadá tak, jak vlastně vypadají ty 3D obrázky. Tak teď si označíme obě dvě vrstvy, dáme CTRL-E, aby se nám vlastně spojily dohromady, sloučily. No a teď si ještě můžeme dát křivky, to znamená, pokud to nemáte nastavený tak, jak já, tak si je můžete otevřít tady vpravo dole přes to kolečko rozpůlené na černou a bílou a dáte si křivky, já už to mám nastavený tady, tak ty jedny teda smažu. No a teď si vlastně na té fotce ještě můžete poupravit, jak chcete, aby vypadala. Já se do tohohle nikdy moc nějak extra nepouštím, protože s tím moc neumím. No, třeba takhle. Jo, vypadá to líp. Jo, vypadá to líp, pěkně se nám to projasnilo. Tak teď zase označíme ty křivky a tu vrstvu dáme opět CTRL-E, aby se nám spojily. Teď si můžete dát ještě filtr z ostření a zostřit, pokud máte třeba nějakou úplně neostrou fotku. A vlastně tohle je výsledný obrázek. Ten efekt si můžeme ukázat ještě na jednom obrázku. A opět, tak já si označím tu vrstvu, dám CTRL-J, aby se nám udělala kopie, dvakrát poklepu, vykliknu R-ko, aby jsme tady měli černou barvu, dám OK, dám V-čko jako výběr, zase kliknu třeba 5x doprava, abyste to nemuseli nějak složitě posouvat myší, oba dva označím, dám CTRL-E, aby se nám spojily křivky. A tady už si s tím můžete zase pohrát, jestli chcete nebo nechcete, projasnit, stmavit, jak se vám to bude líbit víc. Tak, tenhle efekt je strašně jednoduchý, ale jak říkám, mám dojem, že to je pouze jenom na okrasu. Já sám doma 3D brýle, abych to vyzkoušel, nemám, abych si to vytiskl, takže jestli máte vy, můžete klidně zkusit a napsat mi to do komentářů. Každopádně, já si myslím, že to vypadá docela efektně. Tak doufám, že jste se něco naučili a jestli máte nápad na nějaký další tutoriál, na který bych měl udělat video, tak mi to klidně napište do komentářů. Jestli se vám tohle video líbilo, tak mi můžete dát palec anebo rovnou odběr, protože těch tutoriálů bude ještě spousta, tak abyste žádný nevynechali. Já se na vás těším do příště, mějte se, ahoj.